Děkuji, paní místopředsedkyně. Vážený pane ministře, já bych se rád vyjádřil k té části, nikoli v těch odměn, ale k té části, kde se zvyšují ty finanční limity pro rozhodování, co bude řešit zastupitelstvo a ne rada. My jsme to včera probírali, já jsem rád, že na můj opoziční návrh to zastupitelstvo hlavního města Prahy schválili na program, takže jsme to včera probírali na zastupitelstvo hlavního města Prahy, a které skončilo mimochodem dneska ve 4 ráno. A byť tam to návrh usnesení, že pražské zastupitelstvo nesouhlasí s tou změnou, s tím pětinásobným zvýšením, tak i přesto tady ten svůj názor zopakuji. V tom návrhu se totiž pětinásobně zvyšují ty finanční limity. Zvyšují se i pro obce, tam to neřeším, protože ten zákon, jak bylo řečeno, je rozdělen zákon o obcích a v tomto případě zákon o hlavním městě Praze. Ale když se potom podíváte v té části Praha, co to všechno udělá, tak najednou zjistíte, že do toho zastupitelstva se limitně budou blížit počty jako tisků k nule. My to zastupitelstvo v zásadě tímhle s tím výrazně oslabujeme. Opravdu, ještě jednou, tím zvýšením limitu na pětinásobek omezujeme pravomoce zastupitelstev. A v tomto případě já budu mluvit zastupitelstvo hlavního města Prahy. Paragraf 59 zákona o hlavním městě Praze. O majetkové účasti hlavního města Prahy na podnikání jiných osob s výjimkou právnických osob založených nebo zřízených přímo hlavním městem Prahou v hodnotě výše než 5 milionů se zvýší na 25 milionů. Přijetí poskytnutí úvěru nebo zápůjčky o uzavření smlouvy o společnosti. Jde-li o závazek větší než 10 milionů, zvýšený na 50 milionů. A tak dále. Podívejte se na paragraf 59. I taková věc jako poskytnutí dotace a návratných finančních výpomocí, které jsou dneska nad 200 tisíc, a pan primátor určitě potvrdí, že jich je drtivá menšina, tak tím pětinásobkem se to zvýší nad milion. To už takových dotací, já doufám, že to pan primátor potvrdí, když jsme včera zkoumali, tak jich bude pár. Všechno ostatní bude rozhodovat rada, zastupitelstvo nikoliv. Dámy a pánové, já vás v tomhle tom prosím, aby jsme ten pětinásobek v tomhle tom prostě neschvalovali. Protože tohle to nejde ve prospěch transparentnosti. Zastupitelstva jsou veřejná. Chodí tam novináři, chodí tam občané, streamuje se to. Jednání rady jsou neveřejná. Více než pětinásobek těch částek zvýšení toho finančního limitu, co tedy půjde na zastupitelstvo a nepůjde, neodpovídá tomu zdůvodnění, kde se tam mluví o inflaci, mluví se tam o covidu, mluví se tam dokonce, to mě zaujalo, ale to se týká právě těch obcí, nikoli hlavního města Prahy. Jde-li o navýšení finančních limitů pro rozhodování, neřešení problému bude znamenat zatížení zastupitelstva rozhodováním o bagatelních majetkových úkonech. No tak nezlobte se na mě, zvýšení z 10 milionů na 50 u úvěru nebo zápůjčky, to fakt není bagatelní částka. To teda není. Možná u menších obcí je to jinak, tam já to nespochybnuju, nejsem na to expert. Já jsem teďka tady vystupuji jako pražský poslanec a pražský zastupitel. My jsme včera při té debatě, která byla rozsáhlá, narazili i na to, že by to mohlo při mimořádných situacích pomoct zefektivnit to rozhodování. Ale i tam jsme ukázali příklady, že takhle není, protože to se těch změn netýká. Typicky covid, pomoc Ukrajině, to ta rada mohla rozhodovat a nikdo ani nepíp. To tam vůbec nespadá. Takže já bych se chtěl zeptat, v tomto případě jako předkladatel pana ministra, jak se tam ten pětinásobek dostal? A jestli opravdu trvá na tom, že se to zpětinásobí. Já vím, že mi můžete odpovědět, že zastupitelstvo si to může snížit, ten limit, ale samozřejmě to žádné zastupitelstvo neudělá, že jo? To si budeme povídat. No neudělá, máte to v zákoně tohle. Takže mě fakt jako zajímá, proč se to zpětinásobuje.
To je jednoduchý věcný dotaz. Prostě my tímhle s tím rozhodnutím oslabujeme zastupitelstva. Očividně, jednoznačně, měřitelně. Já jenom říkám, a to tady říkám jako člověk zase z Prahy, v Praze jsme na magistrátu v opozici, ale na městských částech jsme v koalici. Takže to jakoby ve většině statutárních měst jsme v koalici. Takže to neberte jako koalice opozice právě. Jo? Já vždycky říkám, současná koalice je budoucí opozice a opačně. Ale tady se na to přece takhle dívat nemůžeme. Takže já bych bral, kdyby to kopírovalo inflaci, tomu já jako rozumím, pokud vím, tak je tam pozměňovací návrh mojí kolegyně Jany Mračkové Vildumecové na trojnásobek, i to by bylo za mě moc třeba v té Praze, ale je to furt lepší než pětinásobek, ale já bych to opravdu chtěl pochopit. Chtěl bych to pochopit dvojnásobně, když mi tady jsme řešili a řešíme a vycházelo to z Prahy i ten dozimetr a tyhle ty všechny věci, které se často mohly týkat rozhodování v radě, protože v tom zastupitelstvu tam přece jenom na to je fakt jakoby víc vidět. Takže jestli mi pan ministr nebo někdo může vysvětlit, proč je tam ten pětinásobek globálně. Jo, když se podíváte, jo, vzdání se práva prominutí dluhu. Dneska víc než 5 milionů, do budoucna víc než 25 milionů. Nevím, jestli já to spatra, nevím, jestli pan primátor, pojďme si říct, kolik takových případů pak bude. A co vůbec teda v tom případě se na to zastupitelstvo dostane. My jsme tam včera v kontrastu s tím řešili převod jednoho metru čtverečního. Jo, tak to... Tohle to řešit máme a tyhle ty částky se zpětinásobí. Takže tohle to je za mě vlastně jediný problém, jakoby znatelný. A já bych potřeboval opravdu vědět ten důvod, protože z té důvodové zprávy, zhodnocení rizik a podobně, jsem to tady nenašel. To odůvodnění tady neobstojí za mě. Takže jestli můžu poprosit pana ministra, jak říkám za mě, když to zestručním, je to prostě výrazné oslabení pozice zastupitelstev, ale já budu mluvit za zastupitelstvo hlavního města Prahy bez ohledu na to, kde v této chvíli ten, který poslanec, který bude hlasovat, stojí. Jestli na straně koalice nebo opozice, protože to víme, že se to může velmi snadno změnit. Děkuji za pozornost. Já také děkuji.